podruhé na EDEO 2012. Tentokrát to je na VIP party, které je pokračování celého dnešního dne v hotelu Clarion Praha. Z prostředí high-tech, jak nám nabízel pražský kongresový hotel Clarion, jsme se přenesli na začátek 20. století do doby prochnuté úzami umění. Alfons Mucha maluje Sarah Bernhardt, Franz Kafka začíná psát své romány. Máme všude optimismus přicházející doby. Albert Einstein se na teorie relativity a lidstvo je přesvědčeno, že svět vládne jen za pár let. A v této době optimismu pánové zdraví dámy nosovým rukulípám, dámy zacudně chichotají a nad vším se nonšalantně kroutí cigaretový kouř. Dámy a pánové, do této doby zde v pražském Národním domě v Smíchově vás vítám nejen já, zápětí. Vás přivítá už nejdůležitější generální ředitel společnosti ED Systém Czech AS, pan Radim Galvánek. Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte, abych vás jen krátce přivítal jménem naší společnosti na večerní party, kterou jsme tentokrát uspořádali v Národním domě na Smíchově. V minulosti jsme vždycky měli tu ambici každou naši další večerní party uspořádat v prostorech, ve kterých jsme ještě nikdy nebyli, a zvolit program, který jsme ještě nikdy nezvolili. Já doufám, že se ten, který jsme vybrali dneska a který je znamením toho, že se nám tu ambici podařilo splnit, že jsme našli nový prostor a našli jsme i program, který do tohoto prostoru patří. Národní dům na Smíchově patří mezi vrcholné secesní památky v Praze i v České republice a byl postaven podle projektu Aloise Jana Čenského někdy v letech, pokud si vzpomínám, 1906 až 1908, znamená ještě před vznikem republiky. A po této památky, která patří mezi nejkrásnější u nás, samozřejmě nerozlučně patří to, co patří do secese, a to je swing. Přiznám se, že pro mě, když si řeknu swing, tak patří nerozlučně sestry Havelkovy. Sestry Havelkovy budou právě to překvapení dnešního večera, které vytvoří tu atmosféru, která do těchto prostor patří a která vám bude celý dnešní večer zpříjemňovat. Já vám děkuji za to, že jste přišli, že s náma dneska strávíte večer, a přeji vám, aby se vám tady líbilo, abyste byli nadšení z hudby a abyste na tento večer dlouho vzpomínali. Děkuji panu generálnímu řediteli společnosti ED Systém Czech AS, panu Radimu Galvánkovi. On řekl to nejdůležitější za mě, dámy a pánové. Dnešní večer, jak jsem již mluvil o muzách, bude prochutivný. O hudbu se postarají sestry Havelkovy a jejich orchestr. Budeme mít zde tanec, nesmí chybět výtvarna, takže jsme pro vás připravili fotokoutek, možná v té době ještě Daguerreau koutek, no a samozřejmě bude zde i malíř. To vše bude doprovázet skvělé jídlo, skvělé pití a já jsem si jistý, že je vaše skvělá nálada. Dámy a pánové, VIP večírek EDEO 2012 je tímto zahájen a já vám přeji hezký večer. Budou hrát sestry Havelkovy a jejich orchestr.
Mělky z Braslavy Emanuela Nováčka vás probouzí ten správný svět, a to je dobře, protože i v příštích mnoha minutách dnešního krásného společenského večera hodláme vás zcela zaručit překrásnými písněmi převážně meziválečné éry.